co tady je důležité? Důležité je, aby ta levá ruka byla jako vlna, která jako představíme pláž, písek, a jak je ta vlna, takhle nám přetíká na ten píseček, jo? Takhle, jo? To je vlna, jo? Která takhle na písek, na ten břeh nám stýká, jo? A tady méně emoce, protože pianissimo a není žádné crescendo. Pak už se mění tonina, už se tam objeví odrážka, tak to bude trošku více na hlas. A ještě víc. A pak něžně. Uklidníme se a v klidu. Pak trošku bude křiší. Představíme, jak ta víla, ta rusalka zpívá. A potom rytm to. A teď potichu a méně emoce, nebude až tam takové crescendo, ale jenom melodie. Dva, tři. Zase pomalíme. A teď jiná harmonie. Takový obdiv musí být. Jo, to bylo takhle a teď trošičku klidnější, jako bez překvapení. A teď jdeme dál nahoru a trochu se uklidníme. A když jen dojď, sem, dva, tři a v klidu. Dva, tři a ještě méně. A tak dále. Jo, takže toto je pravá ruka. Pravá je hodně důležitá. A teď se podíváme na ten pedál. Zahraju teda pomalec a ukážu, co s tím pedálem, protože třetí dobu jste měli špinavou, to znamená, že jste zachytili předchozí harmonii. A my tu třetí dobu potřebujeme čistou. A to uděláme tak, teď se dívejte na tu nohu, jo? Tady dobře, pustit, zahrát, potom pedál. Nejdřív musí být ruce a potom pedál. Aby byl jenom tón E, ale bez toho prvního, bez ty první doby, bez ty pravé, jo? Tady musí být jenom Ečko, ještě jedno. Slyšíme, jo? Že my máme jenom tohle. Nic jiného, my nemáme zbytek melodii. Takže nesmíme zachytit prostě předchozí dobu. Ale vždycky je to nový, nejdřív. A uděláme to tak, že tu ten pedál zahrajeme trošku se zpožděním. Budou nejdřív ruce a potom noha. Ruce, noha. Ruka, potom noha, jo? Aby bylo samotné Ečko, jo? Dále, bez emocí, jak jsem řekl. Čistý, jo? Znovu Ečko. A teď obdiv. Teď co dále tím. Tak je důležité vědět, že ta melodie je v horním hlasu těch akordů, jo? Dva, tři. A dále. Dva, tři.
musíme nejvíc slyšet ten horní hlas. Takže takhle vypadá ta melodie. A to, co je vedle toho, tohle nepotřebujeme, ten druhý to. Jo, nepotřebujeme jenom hlas. Jinak bude překážet a nebudeme slyšet tu melodii. To znamená, že musíme jakoby vymezit nejvíc ten horní prst, jo, který je po pravé straně, a tyhle ty spodní musí být jakoby méně na hlas. Jo? A dále tím. Čtvrtý, dva, tři, čtvrtý, tři, maliček, maliček, a teď Ačko, dís, a tak dál, jo? Takže dáváme pozor na tu melodii, aby nebylo, aby leva nepřekážela. Leva je jenom náplň, jo? To je jenom ta vlna, a tady nám zpívá ta rusálka, zpívá hezkou píseň. Thank you.